Ahoj a vítejte u dalšího videa s pokračováním jedné perfektní počítačové, tedy airsoftové hry s názvem Team Fortress 6, která byla pořádána skrze airsoftový portál airsoftgods.cz a odehrála se 21.10. na airsoftovém hřišti ve Frýdku Místku. Akce se zúčastnila necelá stovka hráčů a díky celkem slušnému počasí se hra celkem dobře vyvedla. Herní náplň je vlastně úplně shodná jako ta, kterou najdete v oné počítačové hře Team Fortress 2. Je tady pushcart, což znamená, že musíte dotlačit vozík do nepřátelské báze, abyste získali body. Musíte hájit svoji bázi a krást vlajku z nepřátelské báze, abyste získávali body. A samozřejmě jsou tady vlajky a počítadla, abyste obsazovali jednotlivé pointy, získávali body. A strana, která na konci hry a na konci dne má největší počet bodů, vyhrává. Jak tomu už bývá zvykem, i dnes hraju za modré. A i hned po začátku hry jsme se s týmem rozhodli, že půjdeme lokalizovat vozík a zkusíme ho dotlačit do nepřátelské báze. Trochu jsme doufali, že červení nechají vozík nechráněný, ovšem v tom jsme se mýlili, a tak i hned po nalezení vozíku jsme narazili na velmi tvrdý odpor. Jako protější nebo tuto? Tu protější, a i tam dal. Místo, kde se vozík nacházel, bylo kousek od nepřátelského bodu číslo 2. To znamenalo, že nepřátelé měli nádherný výhled na nás a ve škarpě se nedalo skoro vůbec za ničím krýt. Slyšeli jste ten divný zvuk po střelbě? Jo, tak tohle se mi děje už asi 3 akce, vůbec nevím, co to je, a odpoledne mi zbraň přestala střílet úplně. Jelikož přesně nevím, kde se nepřítel nachází, střílím aspoň na místa, odkud vychází palba. Dávám tak aspoň nějakou šanci pravé straně, aby mohla druhou škarpou postupovat vpřed. Paradoxně mi tato taktika vychází a já skoruju svůj první zářez dne. Jsou dobré. Ještě tam je jeden minimálně. Golí? Situace ovšem eskaluje v naprostý průser, jelikož červených je najednou mnohem víc než nás a naši hráči všichni najednou nějak záhadně umřeli. Ovšem tato skutečnost nás nemůže zastavit k tomu, aby jsme postoupili aspoň o 10 metrů vpřed. I když se mi můj postup o 10 metrů vpřed povedl, vůbec jsem si nepomohl a nepřítele stále nevidím. Vozík je in the open, takže situace je opět statická. Dvojka pro jedničku, jak to vypadá, kde jsi? Tady dvojka pro trojedničku. Hovínko právě trefilo metaforický větrák a nepřátelé postupují na mě, někdo mi jde do pravé strany a jediný, kdo je z našeho týmu živý, jsem já a jeden teammate, který mi kryje. Jediné, co bylo jako rozumný plán, byl ústup zpátky na původní pozici. Nepřátelé už začínají pomaličku, ale jistě tlačit k vozíku. Kousek stáhnout, to je neudržitelné tady. Setrváváme proto s teammatem na stejné pozici a chvíli čekáme, co se bude dít. Nepřátelé ví, že se tady někde nacházíme, ale neví, kde přesně. Trochu spůrná situace, úplně odkryta silueta na cestě, dvě dávky, zhruba 30 metrů, ale dotyční to nedostal, nevadí. A tak po neúspěšném zabití dostávám zásah do batušku a po respawnu se vracíme na naši bázi. Je tady ovšem něco velmi prapodivného, jakýsi zvuk, který se blíží. Že by to byl vozík? Tak brzo? Tak rychle? Že bychom ty červené opravdu tak moc podcenili? Ten zvuk? Zpátky, zajmou pozice. Dělej. Oni nám ho vezou do báze. Bylo na čase, no. Ha,
Můj sluch mě nešalil. Tlačitele vozíku se nám podařilo zastavit zhruba 3 metry před naší bázi. Rozumíme, už jdeme za tebou, konec. Jdem, Miro, tady nebudem. Když vezmu vlajku, jebat na ně. Po malé chvíli jsme doplněni dalšími jednotkami z našeho respawnu a tak obnovujeme linii a snažíme se vozík tlačit zpátky. Bohužel se ale nepřátelským červeným hráčům podařilo zabrat naši vlajku a tak se vedou kruté boje jak o vozík, tak i o vlajku. Velmi pomalu postupuji od naší báze k prvnímu valu, který se nachází naproti ní, a k naší přilehlé vlajce. Vidím, že vlajka je červená a že je nepřátelská. Začínají kruté boje. Jo? Máme tam ten vozík, víš? Dvojka, dvojka, rozumí, dobrý, my jsme na levé straně v halu s Mírou. Mírku! V této chvíli posílám svého teammatea napravo do valu, aby posílil skupinu vojáků, kteří ho drží. Spolu s dalším hráčem pomalu postupujeme vpřed. Stále nevíme, kde přesně nepřítel je. V tom si všímám stahujícího se červeného hráče. Pár kulek dozad a mám další kill. Zatímco postupuju za svým modrým spoluhráčem, všímám si na levé straně v dálce dvou postav, které se pohybují k naší linii. Za tím valem je jeden nalevo! Postupuj zleva! Zleva za tím valem! Zleva za valem postupují nepřátelští hráči. Co ovšem nevíme je, že kousek od nás na pravém valu leží zhruba 3 hráči a my o nich vůbec nevíme. Můj spoluhráč je ihned zastřelen a mně v hlavní zbraně docházejí náboje. Musím tady svičnout pro pistoli. Tady je modrá, za valem je modrá! Pro jistotu všem signalizuju, že nalevo od valu se nacházím já a tak chci předejít všem tým killům, které by následovaly. Není. Dvojka, proč všechno rozumím, konec. Zjišťuji fakt, že fotograf se mnou opravdu nehraje. Zůstávám tady sám a díky rádiu vím, že na valu jsou ještě minimálně 2 červení hráči. Je třeba se posunout a eliminovat je. Sorry. I hned si všímám vykukující postavy za stromem. Easy kill. Stále mi ovšem počty nehrajou, sundal jsem 2 hráče na valu a jeden tam stále někde zůstává a čeká. Postupuju pomalu před val a mám takové tušení, že tam někde někdo je, protože vidím, jak se hýbe tráva. Sorry. Tušení bylo správné a já si připisuju další kill na svůj účet. Stingy, tady dvojka, ano, to jsem stál já. Dvojka ještě pro Stingyho, jsem před valem, jo? Ne, že mi sejmete. Konec. Opět ujišťuji všechny teammatey v okolí po rádiu, že jsem před valem stále já a že jsem ho vyčistil. Najednou se cítím nějak osamocen tak vepředu. Další kill skoru čistě náhodou, protože si všímám v dálce hráčů, kteří postupují na vozík, který je stále nedaleko od naší báze. Momentálně jsem něco jako clean, který je vražen mezi nepřátelské linie a nepřátelé o něm vůbec netuší. Odkud to šlo? Ovšem moje myšlenky jsou ihned přerušeny, protože najednou kolem mě všude dopadají projektily a já vůbec nevím, odkud nepřítel střílí. Dvojka, dvojka pro čtyřku, až tam budete se Stingym, tak vyčistěte tu pravou stranu, já tady mám kontakty v dálce. Při komunikaci po vysílce si všímám nepřátel, jak postupují na protější val. Nedaří se mi však nikoho zasáhnout a najednou mám opravdu pocit, že tady nemám co dělat. Musím se rychle přesunout zpět. Bacha, nevystrkujte hlavy na valu. Jo, na valu. Jo. V tom dalším je tam hlava.
Čistá hlava tam byla. V čepičce. V momentu, kdy informuju své spoluhráče, přichází palba. Pozor, pozor, sama. Jo, vidím ho. Stále vidím jednoho nepřítele na valu s čepičkou. Začíná dlouhý boj o to, kdo z koho. Je tam, na té levé straně. Snažím se si také dávat pozor na levou stranu, odkud vím, že chodí nepřátelé k našemu vozíku. Hlavní prioritou je ovšem nepřítel, který se skrývá za valem. Po mém přebití si můžete všimnout projektilů, které dopadají asi půl metru přede mnou do listí. Taktika rychlého vykoukávání nakonec přinese své kýžené ovoce. Je tam ještě jeden v černém vlevo. Pozor, pozor, jdou k vozíku, tlačí vozík. Asi tři červení hráči se pokusili o to znovu dobít vozík a zatlačit do naší báze. Díky bohu se nám to podařilo odrazit. Vzpomínáte na hráče, kterého jsem nedostal na 30 metrů úplně nekrytého na cestě? Tohle byl jeden z důvodů, proč jsem trochu skeptický. Opět se objevují další červení hráči na levé straně. Situace je už dost kritická. Machaute vlajky! Ještě stačím varovat své spoluhráče před postupem červených zleva. Pak dostávám zásah padáčkem do svého batůšku. A to už bude pro dnešní video úplně všechno. A jako vždycky bych chtěl závěrem poděkovat všem, kteří se akce zúčastnili, dále organizačnímu týmu z airsoftguards.cz za další perfektní akci a pro vás všechny ostatní, pokud se vám video líbilo, můžete mě podpořit lajkem, komentem nebo rovnou zvážit odběr. Díky a u dalšího videa ahoj.